případě. Počkej, jako co? Ano, to nějak... Jo, já to asi... Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u dalšího dílu z hry Pacific Drive. No, tak přijel jsem teda z toho minulého výletu, doufám, že jste viděli. Nepovedlo se, umřel jsem. Tak nicméně, jak vidíte, auto mám teda daný dokupy. Kromě těch pneumatik, která teda z toliko mlácí nejsou, ale jinak všechno. Si dal dokupy, udělal jsem to teda, že jsem vyrobil jsem pár dveří, pár panelů. Něco jsem sundal, dal jsem to sem takhle opravovat, no něco jsem opravil tou pastou. Takže tohle by se mělo opravit, až odjedem a vrátíme se, aby to mělo opravené. Tak, no nicméně, docela by došly, nebo došly, docházejí určité suroviny, textil, volátka, chemikálie a takový ty věcičky by docházejí. Škoda, jsme to postráceli včera. Tak, no, jo, tady jsem si vlastně dovyrobil, jo, jsem se ještě tady skrepr náhradní radši nějaký, to jsem neměl, to páčidlo, to kledivo. Zmizel mi teda i ten elektrický, tady ten startovací, kabely mi zmizely, tady nebyly, tak jsem si to vyrobil. Tak, no a ještě tady jsem to sice opravdu pastou, ale vidíte, že třeba tady ty dveře mají ještě u sebe nějakou žlutou značku, navíc vidíte, že to okno je nějaký popraskaný, takže můžeme to zaskenovat, on to napíše, že je prasklý, potřebujeme to udělat ceiling kitem utěsňovacím a ještě jedny dveře jsou takový poškozený, který se teda dělal nový. Často říkám, bylo se stejné, vejde všechno tam do toho, že to bylo celou všechno dělat. Opravdu ty suroviny teď jsou docela cený nějaký ceiling kit, takže budeme třeba dva vláknem. Tak mám ho v ruce, čky, jedno, no teda tady. Tak. A myslím, že tyhle zadní jsou prasklé, no to i bylo vidět, cajk. No, dobrý, no, takže jsem měl auto na 100% dotankováno, nabito, čtvrtě na jednu, takže by mohlo být světlo, že se někam vydáme teďkom. Vydáme se teda konkrétně, jak to mám tady označený, tam, kde jsme byli minule. Zostali by teda zase spoustu komentářů, že jo, jak se chovat a tak, když se ještě uzavírá ten žlutý kruh už tam. Takže opravdu lepší rychle začít pomalu se balit o tamtať, že to je opravdu už nebezpečný. Což jsem se teda poučil konečně, tak no, takže se tam vydáme, měl by tam být prý nějaký věci k zachránění, někde u toho mého hrobečku. Tak uvidíme, jestli tam najdeme, jinak jako nic jsem neotvíral, necháme to, až zkusím zachránit nějaký ty věci, 4,4. Nevím, možná, oni tam asi budou ještě furt ta, co zbyla, co jsme nepozbírali, ne, energie, tady ta kotva. Takže nemůžeme vyrazit, mám otevřený zadní dveře. To se dám a můžeme teda vyrazit. Já jsem si, jak tam bude vypadat. Ty suroviny, co už jsem pozbíral, už tam prostě asi nebudou, ne? Ty auta, co jsem rozebral a tak. Věže. Elektrický s plazmou tam asi taky teda nebudou, ne? No, uvidíme, jak tam bude vypadat. Tak a jsem tady, po druhé v zóně, kde jsem ještě nebyl. Teda, kde už jsem byl takhle poprvé. Do zóny, kde už jsem byl jednou, kde jsem pohořel, čekali jsme to teda, ale stop, štěp, podíváme se tady na to, no, jsou, čekali, vypadá úplně jinak, je to nějaký pootočený, jim to bylo, že jo, tady jsem umřel, to bylo někde tady, jasně, takže tady mají hrobeček utím mostem někde, tady jsou tři ty, vlastně tady, no tak tam nějak zajedem, první k tomu domečku, uvidíme, spoustu věcí jsme tady nechali, já jsem ten zmatený jako pootočený teď. Jo, tak se slyším, že jo, tam byl ten zelený bod, koukám, že už tady není. A pak jsem byl ten fialový takový. Já jsem si slyším, že tam nějak přiletěl, on má přes ten. Jsem viděl, to je, pak jsem si slyším, že ten bod byl vidět, jak tady letí a pak někde zaparkoval. Jožiš, Maria, teď má. Tak já vím, kolik měl. Má být je prv tyhle půl čtvrtý, no, taková tma jako prasou zase. Se mi líbí moc teda. Takže co, že jdem, měli jsme narazit za chvíličku. Nějaký baráček. Tak, no to abduktora bych taky, ale jsem teda koukal, by neměl být, no pole. Popisu. Prdele, to si děláte prdel ze mě. No to prejde jsem na to mé rukou. V případě páčidle do, nebo koplou do auta taky. Tak. Už mi jde. Jde, vodky tady vyskočily, já nebo koplou do auta, očkej, F.
No ale stoj, to tam nepomáhá. Už ho rozřezala tam přímo, stoj. No to asi nepůjde úplně ho chytit. Jo, dobrý úpad. Jo, skepal jsem auto, asi vidím, dobře. Neměl bych to dělat. Smys, smys šmejde. Prčic, hned jsem dostal žíno. Uvajte to. Jo, ještě, už tady v té zóně to vypadá takhle, jo. Tak ten začátek budeme takový nalákat hráče, takový lehčí. Už to čiá opravdu tyhle. Ty je další? Krušný tady. To je teda naskenovaný, ale... Jistotu ještě vezme jednou. Ty ho dostal. Občas něco dostanu, koukám, ne vždycky. A je občas. Tak se pustíme. Ale ocelový, super, pustíme se jedný káry. Ty tam máme. Protože už je hodně zase už. Látku zejberá chemikálie. Dobrý ok, tak to jdem rozprcilet. Jo, a je hotovo, cajk. Jsem si jinak všim teda občas nechám nějaký věci, nějakým předchozím dílem jsem si všim potom v tom videu, že jsem tam nechal válet jenom celý plát na zemi, jsem si vůbec nevšiml, tady třeba se valí skrép nějaký ještě, tady další z těch obsáčů. Králíku, všechno teda. Tak až. Stal jsem teda se jeden plát ocelovej, paráda. Volard, už poznám podle zvuku oka. Už jsem tady znalej věci, můžu machrovat. Jo, vlastně to nový tamhle větráček, krása. Tak je, ježiš, aha, oni si s tím vlastně pohráli trošku. Tak, dobrý, jak to vypadá, na tím dobrý. Už je žádný, mám třeba ani ty už pomohu chemikálie na tu paty, na tu pastu. Tam je auto, ty vole. Kvůli tomu líst ven, ty vole, ty suroviny jde, ty vole, to jsem nečekal. Vypadalo v začátku, kolik těch surovin mám, ty vole, jo. Stačí, ty vole, jednou takhle pohořet, ty vole, někde. Co? Jednou takhle pohořet a jak to vypadá, že jo, potom s těma surovinama. No je ta látka, ty vole, vůbec nemám na to oblečení. Mi přijde, ty vole, strašně málo, no, ty vole, ale ta tma už zase, ty vole, je imrvé tma v té hře. Ach jo, to je dřina, i když člověk přijede ve dne. Tak je tady prostě tma. To je blbý, ale nějaký syrovinky aspoň máme zase. Trošku. Dneska prechal v autě, druhej. Tak napadá, jdeš, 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 ještě aspoň. Na něco. No, je. Takže už vím prostě, jak zahouká siréna, tak... Tak prostě máte, začne se uzavírat ten žlutý kruh, že už je lepší fakt to zabalit. Vidíte, neriskovat, nebo samozřejmě. To je na chutí každého soudruha, jak moc chce riskovat. Pytle, matek tady, zavřít a nástroje vám tady. Tak, jsem si tady tu udělal předem. Dobrý, ještě vím, že tam byly nějaký dveře nebo co, ale jedem. Se co ozývá nepříjemného. Tak, a mu nějaký teda baráčku po pravý straně. No ale ty vole tam mlha do ryci. musí být přítomná, nemohla být někam jinam tentokrát. Já nevím jestli, co tam je zase. Nějaký keřirom, už člověk musí, jo, tady někde má ten barák, někde pode mnou asi dole. Podíváme se tam. Podíváme se tam. Nic. Něco chtěl říct, úplně to vypadlo. Něco má být někde. Tady, ne, nějaká skála. Amle, ježíš, ale tady nějaká anomálie a do pytle. Takže. Máme ten nějaký most. To je on. Kde jsem pohořel. Co se mi to děje? No, chlapče, taky si říkám, že trošku světla, aspoň, tak vydej své tajemství, baťou. Čenka, dobře, hodíme světlici, řízneme. Elektronika se taky hodí, už se taky ubývá. Chemikálie bych prosil nějaký. Ale vypadá to na látku taky, prosím, ano. Ideálně. Nepá to, že by tady bylo plný kvanta toho zrovna. I chemikálí teda.
Mám na mysli. No, to taky úplně přehlížím, samozřejmě, tam si všim. Jo, tady jsou chemikálie, super. Prosím, spoustu ceností. Tak to upadlo asi, tak asi chemikálie, cajk. A tak. No, musím říct, na to, jak mi ta hra úplně nejde dobře. Ale dobře, ale zatím je to opravdu i baví, zatím. Čekám, co bude dál, ještě to trošku posune, až zajdem do toho města, takže všechno asi. Tady padám, že on se tam je, co jsem dělal pod tím mostem, počkej, tam pojedem teda, nebo ne? Tejvo, jsem dělal, jak skočil, ale zase na druhou stranu. Zjistil jsem taky, že když vezmeme tohle, zapálíme a když to zabije nejvíc švihnem. Mě nějaká explodovat a sem tam vypadne z nich něco. Ruka, za zvuk. Zase zvuk, i ten krystal takový červený. Ale zblbě teda se to hledáš. Jsem viděl, že někde vyletěl, ale ty vole. Nebo ne, nebo to byla ruka kus nebo něco. Třeba někde ta něco účastní bude, ale... Může se dá teda v nastavení zase zapnout, že vidíte víc toho. Jakože to víc bliká, ty suroviny. A nic. To si úplně takhle ulehčovat nechci, jo, to je zase ten tube, pneumatický něco, ne, jo, to je to světlo, jo, je to ono, a počkej, tohle nemůžu rozebrat, když to nesvítí, teda, jo, a i ten box, jsem myslel, ano, přesně, tak, je všechno, že jak se svítí, a mám ten vysavač, nemám, mám ho v autě, no, tam je platný jak mrtvýmu zimník, ty vole, jedem. Jako žárovka se byla dobrá, že jo? Tak, září nepříjemně. Tohle zase nechám se bratři, že už koukám se nedostám na ložíno. Jen start. Tak jo, nebyl to ten můstek úplně, to jsem myslel, jaký jiný. Ještě já se k tomu dostanu ideálně. Jsem to spodem, asi spodem, takže někde se někde doprava. Nějaký jiný můstek. No dobře, tyhle. Škince, ale jsou stěnače, tohle světlo. Tady, počkej, jo, já musím na tom můstku vlastně, no tak tyhle, to řeknu, ne. To řeknu přece. Je orientační sisel tohle. My jak razíme. Jo, nic nevidím, do čeho narazím. Počkej, furt jedem ještě, někdo by měl tady teda koleje, a když se po nich vydám doleva, bych měl já ten, počkej, nebo třeba ten most, já třeba spíš pod něj. Uvidíme, co zachráníme. Uvidíme. Něco je zase už. Dobře. Prejedeme to nejdřív, pak to vyberem. Dobrý. Myslím, žádný králíčky, zajíčky. Myslím ty ošklivý, zlý. Co mi kradou auto. Na, sakra, co mi udělal. Dobře, když už to držím, tohle jsem chtěl. Sponce je, že ho prosvítíme. Tak. Tak já se rozeberu. Jo, zároveň jsem si trošku doplnil benzín zase. Tak, můžeme jet. Ale jsou zde nějaký divný zvuky. Co bych ještě neslyšel? Cajk. Tak, tohle jsem tady teda vyjímal. Bráda. A jdeme dál, Karliku. Tak, jdem. Takže, jdem no. Tak, kde cestou doleva, za chvilku bych měl to vzít. Máme ten most a třeba teda pod něj se nějak dostávám. Ty tady vypadá docela strž. Velká. Jak to půjde dolů, nevím úplně. Tady čekaj, jsem tu nesjížděl vlastně. Předtím taky, že jo. Opatrně. Ne, ty ješky do prdele posraný, kdybych věděl, odkud se berou vždycky. Prčit z práce, ale opravdu. Skvěle, jaký. Ne, ty vole, hej!
Užívám ti ty vole. Je to nejhorší asi. Co to ti dá, ty vole, tady viděl to anomálii. Ne, ty vole, stoj do ryce, ty vole, to je buzeranský tohle z toho opravdu, ale... Cajk. Šmejde, stůj. Jo, a vlastně ten zelený to tlukoucí srdce, co jsme minule potkali, to prý by mě mělo léčit. Nebo ne, mě léčí, opravdu auto, vlastně ne, mě, ale auto. U, a co to je, mě to otáhlo. Ty vole, jsme v Britci někde. Tam jeden, já nevím, skočí na mě nebo naskočí. Jaký divný zvuky, ne? Už mi jde, stůj. Snažíš utíš sredu, viď? Hej! Ty vole, co to je za tvora? Asi to není. Ty, nemáš, ty vole, tě naučí. Lepit se kam nemáš. Já dává elektroniku. No. Ně. Auto mě zajímá, vypadá skoro jak ten... Tak to policejní. Nebo ne, ne, není. Není, tak. No, asi to ocelový. Ocelový dvířka, vedem. Já už chci mít tu věc, která zabraňuje lidem pro králíku, ať se tyhle přifařej ke mně. Že tohle tyhle mě nebaví. Navíc ty, tady mají tady plátek ocelový dobrý. Čili moc se někam vyskočuje, se jim nějaký hnízdo vždycky nebo. Se tady vzali najednou. Bazmeci. Skrpr za chvíli pojedu lici zase jen všechno. Ještě kolo tady, já nevím, prvním na to jedem, nebo nejedem. Jdem zkoumat, co teďka jsem tady viděl. Dobře, tak nežeru. Ať něco vidíme. Nejzalům párnu, to je něco, nebo to je kus mostu, aha jenom. Nějaký zhroucený ho asi, to vypadá nebo něco, tady asi nic nenajdu extra. No, a to že ne. Pane, tu ženy, dobře, tak sedneme autu, do auta a zkusím se dopravit tomu bodu. Necháme na památku. No, dobrý, tak se pustili rádio, zapli stěrače, zase vysvětla. Jo, to byla zrovna správná poloha. Ještě auto rozmlácení, jo, ještě dobrý. Já to nějak říznout tam, tak, víc. Tam nějaká kára, už kde ono. To je ta moje původní. Vypadá to nebo ne, no. Podle bodu, to vypadá, že to je ono. Tady v tom místě, kde jsem panikařil. Dobře. Jakž. To má to celý panel. Má to při... No, to bude ono, tam vidím ten kuférek, side storage, nic tam není, bohužel, no, nezma. Kufr, jo, tady. A jo, něco, co jsme zachránili tím pádem. Co bylo? Jo, vykrádeč hrobu, jsem dostal. Dostal achievement. Dobrý, ok. Mělo by to být část, nemělo by to být úplně všechno, prej. Jo, těch světlí zase už. Ne! Podazu. Nic, nic, dobrý. Takže tohle se taky můžu rozebrat, dobře, ten náhradní, jo. Tak, něco z toho vyždímat. Nebo R, počkej, R, nebo to můžu sundat. No, jsem to, ne, já jsem tam dal, jo, aha, jako jsem tam vložil, jo, dobrý. V side storyce, nemůžu to asi si sundat pro jiné použití na jindy, ne? No, scrapping crafted item, no to jo, ale... Vím o tom! Ale si můžu ještě nějak použít. Počkej, nebo ten ocelovej... Počkej, že napadlo, mohl jsem si ten ocelovej aspoň doma spravit. Počkej, ne, nejde to. Ani když si vezmu prázdnou ruku. Ne, tak nic. A kde nic.
To se nemůžu sundat a vzít si Romu na opravu. Nemůžu evidentně, jo, takže takhle to funguje, no, zbyt lipová skára. Skrnujem tung, no, ale z toho se opravdu nejde taky dolů. Z tom stane něco, ještě to prostě půjde. Něco jo. Tak, něco zpátky. Takže asi všechno, co zbylo z mé hekády původní. OK. Paráda. Tak, jdeme pro ty žlutý ty asi. Už nebez tak jsme narvaný docela. Tady pomohu. Takže jsem dobyl dál. Proč jdem na teď? Proč se to tady děje? Ne, tam jsou ty ježci, jdem do ryci. Jdem, než je tady čapnou. Ne, zase jako. Mám otevřenej, vadí kufr, nevadí. Jdem hlava, ne hlava, tyhle vybrat ty a jdem do ryci, protože už mi tady přestá líbit. Ještě hlavně trefit toho výbušného. Ty, tam jsou znát ježci, se neskočejí. Takže několik to takhle, bychom to mohli vzít. Vypadá to, že tady není pohled. Kopec žádnej zrovna. To je celkem rovinka, měl jsem projet kolem baráku nějakýho. Dobře. Nežeru. No, to jsem říct, to vypadají bezpečně. Vysvětlit, co? Dobře, rozebereme si tohle celé auto. Cajk. Něco houká podivnýho. Potom se dá vyrobit nový skreper. Další dva celový, super. A přijde, že to je takový štědřejší tady v té části. Je to tím, že... Já nevím, je to někam klidit. Je to tím, že... Takový nebezpečnější nějaká ta zóna mi přijde teda. Momentálně dneska. Tak je tady takový štědřejší. Cajk, takže jsme jenom dál, jenom dál. Takhle někam tam. Jdem, jdem, už mě nic nezastaví. Ten barák, vezmem kotu a jdeme do ryci. Počkej, mi napadá, to musí vlastně celý nabít znova. Jo, tak musíme jich zjít víc. Vidíte. To je volá ten barák? Na to, že jo. Volá, no super. Tak já vidím, že všechno poletuje, to asi taky nebude jen tak. To sem podívat si myslím. Mě to bude stát nějaký nervy. Kde na to s baterkou, no dobře. Snem. Ne, už je to tady, no dobře. Barák a mizíme. Já úplně nemizíme, ale... Vyzvedneme... Jo, to... Oh! Fuj, já jsem se lek tohle. Ne, tady je tohle, jo. Pytla to na to, protože nějaký ten elektrický, on se to byl kit. No, mohl bych ho vyrobit. Teoreticky, nevšel aspoň ne. Dobře, se jdem na to. Jo, čas, začal to tady houka, už začínám být ty vole nervní. Co mi to nestane po druhý, to bych ty vole došvihl, aby tady znovu umřel. Takže co, začne se za chvilku ubývat i ten žlutý ten hnus, jo. Dobře, že potřebujeme trošku tu vzít tam tím směrem. Bam! Ne, do stromu ideálně. Jo, tak já zkus toho mostu koukám. Čkej, někdo by to měl vejnám, už to vidím. No, ale jsou asi ty hnusy. Pejdeláčtí. Jo. Jo, ok, an opener. Co to je uka? Já to slyšel. Já bych je tak něč odpálil, ale ne, dobře. Já bych od času si tady pohrávat. Je to rychle nabít a vypadnout. Aha, první várka. Šumí. Už zmizeli? No se mi to zdá. Tak. Nechtěl a teď potřebujeme teda vlastně nějak obrátit a jeklík. Tady to nějakou cestu, tady by měla být cesta přijde. Jeď. Jo, hlavně mačkám shift, to vlastně moc nepomůže. Dobře, jedem tady po cestě, myslím, že narazí na druhej. Trošku to rozkouříme, dobře. No, jsem si chtěl vždycky vyzkoušet. Krásně. Jo, ale zase nebyl chytý nápad. Jo, tady je ta. Počkej, tuhle jsem rozebral, ale myslím, tuhle už ne, tady už jsem neměl. A tak rád bych si ji vzal.
plazmu. Ty vole, jak jsme na tom? No to nebude tak daleko potom, tyhle, to stíhnem. Ne, trojka. Jaj, jaj. Asi, potom bude mít ten svetr nějaký uzeměnej, nebo co tam bylo, nebo nějaký ty bodky, nebo co něco, co víc chrání před raketou, to asi bude chránit před těmhle výbojema typu, ne? Mě to tak neuškodí, když... No tak, dobrý, mám ho. Když dostanu tu herdu do toho výboje. Ale, kdo ví? Kdo ví? Jdem. Šnela. Dobře, jich že co, není kde měla být po levý straně zase, jo, hned, tam je co svítí. Počkej, po levý. Jo, to není úplně vidět v tom detailu, dobře, je to popraví. No, samozřejmě, jak jinak. Jo, ale se ještě pápr, doufám, že mi neodpálíš auto za zadkem. Dobrý. Aha. Na ježek, to viděl. Prtele buze! No tak. Marchanti, zatrolený. Já vás tak úplně nemám rád. Já to aspoň si tě rozeberu. Ježiš, tady se nějak... Jo, to... Jedem pryč. Ještě nabitý. Ty vole, ještě ne? Nebo jo? Jo, už je to nabitý, paráda. Ty vole, riskem to ještě k tý třetí. Já bych chtěl! Prč. Ne, on to zase celý ty vole štelovali. Já bych chtěl, ale ty vole. Asi to není úplně přílišný věc. No to chvíle pak trvá, že ona jenom ta... Ta koule! Ale nebudem skákat radši přes ní, dobře. Pozor zvuk. Když někdo blil. Dobře, to riskujeme, dostihnem, že ono pak trvá, než se... Sice tady bude ta bouře, ale to už budeme snad nabraný mít. A když se začnou zavírat červeně, tak to je, to chvíli trvá. To mělo být suchým, triku, dobře, tak jsem to... Hele, počkej. Posvítíme si. Má to něco na sobě, nebo ne? To by nekam zmizela, no, co to tam za armádu? To by nekam zmizela ta silnice. Dřina tohle hra. Jako se musí nechat. Počkej, to je nějaký zajímavý panel. Paráda, tak ten dělá určitě spousta zajímavých věcíček. Jo, krystalek, paráda. No, tak, prči, zajímavý se trošku. Já tady se tam zase naloží, no koukám. Nepříjemně, jak jsem to zdravotně, vlastně bych si možná měl hlídat taky trochu. Říkal, když jsem si minule říkal dobrý a už to jenom dobrý nebylo úplně. Fazenk je prázdný. What? Nebo dveře ještě. Já bych moc nedal tenhle KSN. Dobrý. A musel bych aspoň ten malý ten mám, tak to si ne. Jdu plichovičku, aspoň jdem. Ještě vyjde všechno. Paráda, narvaný kufr. Širovinkama, to je paráda. Přišel jsem si jenom odpálit, ale ne, jedem. Nikdy měl být barák. Auta! Na který se samozřejmě vyprdnem. Má si on tamhle. Já nebyl jsem teda, byl jsem na těch končinách předtím, nebo ne? Tak ukáž. Tady někde po levé straně, konkrétně tam nahoře vidím. Tak, cajk. Vypnou, tak jsme to z baterku, 22%, dobrý, už. A už vydrží. Můžu svítit. Můžu plejtovat. Já ne. Tak, no, mizíme rychle k nějakému extrakčnímu bodu. Dali zase 2,3, jo, dobrý. Tak a ukaž, tak kde máme nejbližší. Jdem, žádný dlouhý přemýšlení, vymýšlení, kam ještě zajedem. Čekaj, ten už nemůžem.
z Ezoránu. Jo, tady to, no teď to vidíte, tady to letí, co to je, ty vole? Tak, tady to přistálo, no teď tam nemám čas jet. Se na to podívat, bohužel, no tak asi po silnici doleva a asi k tomuhle ne. Dobře, jedem. Nejedem, protože máme ručku. Počkám zase si, jedu co nejblíž. Ještě furt můžem. Ještě furt můžem. Co je tady, ježišmane. Jsou silnice, jo, má nějaký ty vole silničáře. Nějaký ŘSD. Je, už to, ne, to není on, ne, zaslo. Dá mi to aspoň tu křižovatku. Ne, už to zaslo, dobře, courem si. Je rozvice. Teď, cajk. Takže tenhle jsem dělá mysli konkrétně. Já jdem. Doleva na křižovatce po silnici. No jo, křižovatka, ty vole, nějaká křižovatka všem. Vedle. Do pytle. Zase začíná, ne, vedle. Jo, jo, mají silnice, paráda, no normální. To možná trošku přehrál, ale silnice. Jo, my jedem, jedem, jedem. Švištíme, švištíme, hory po dědině. Pak ho máme, dáme. Paprsek, paprsek, mlý, zatáčka pak bude. Jo, nějaký barák, po pravý straně, na ten máme čas. Tohle tam něco předtím je, nějaký generátor přímo. Jo, transformátor, že to vezmeme. To zkrátko, auto, do prdele. Je krásno, to já i nárazní. Koukám červeně září. Dobře, tak ještě na záběr. Si tady trošku užili. Uf, paráda, tak se pohledu, no, na ty barák, nebo čo. Jo, super, no tak se nedařilo. Záchrana se povedla. Zkuste mi Romu, ty vole. S tyhle dvou dnů jsem vynervovaný. Naučil ses věc nebo dvě, můj drahý nováčku. Je tady pro tebe ještě naděje. Dobrá, no paráda. Tak to bysme měli. Uf. Čupr. Čupr, čupr. Gež. Hetka, čekej, jenom tak tréninkově. Já jsem nechal svítit. Dá to tak. Světla. Čekaj, když vezmu tohle světlo, jo, narodil jsem. Tyhle, tohle všechno je opravený, ok, to ještě tak pak vyměním. To je nějaký poškozený a druhý se teď mít, jsem taky vyrobil už do foroty zase. Tam o to jsme přišli tady, tak mám dvě sady na výměru. Cajk. Dobrý a... Pětka. Dobrý, no dobrý. Tak, co jsme to přivezli? Spousta věcí, ten nákup. Ten se zadařil tentokrát. Jo, krasavec, Pepa Salavec. Akorát. Mám takový obavy. Už mám zase málo místa. Či tak, počkej, kde mám někde jinde, ne, nebo nemám. Já nevím, kde mám, no, zkoušku. To je inventory, jo. Full. Full, full, double full. Tak. Ocel. Jíbitek. Počkej, to páči, máme tam. Nástrojů, sice tak jako již trošku chorý, ale nevadí. Počkej, nevím, jestli ještě něco jsem z toho. Tak, máš nějaký Y. To trošku porychtuje, ale máme jednu látku, další látku. No, ně! Ale dobrý, dobrý. Tak. Krása. Úspěch se dostavil. Sice na druhý pokus, ale dostavil. Máme sem a je to u sebe. Tak, no dobře, tak se podíváme, kolik máme. 8, to je krasavec. Krasavec. Jsme si mohli, to vylepší anténa. Desničky, a čemu jako je? Dovolí, aby ta anténa byla aktivována vakáně se, no jako kdy aktivuju, čají, kdy aktivuju, ne, nebo k čemu to je dobrý.
nějaký rychlejší tankování na to na stabilní energii, větší ještě skřínku dalšího, že bych si, ale to úplně to nejhorší, nejnutnější teda, si myslím teď, ten fax machine je prý k ničemu, já můžu skladovat ty popisky, lepší workbench, ale to je nestabilní, a co tady toho, investigativní modul, městička, upgrade tinker station, zpátky, který elementy jsou správně, jo, to takhle, že to tam házím, chip a za, jo, to taky psal vlastně, no, že to stojí energii potom. Ne, počkej, že jsem z toho udělal. Myslím, že nepotřebuji nutně, ale jako nakonec bychom ten circuit board mohli, kolik to stojí, 4, dobrý. Ten můžeme otevřít, nakonec. Tak, proč ne? Co jsem to udělal? Jak reprint? Nebo počkej, jo takhle, já se musím přečíst, já jsem idiot. Proč se mi to otevřelo? Čekaj, ten druhý teda, jo takhle znova to vytisklo, aha. Jo, a druhý kde teda? Asi zmizel. Když jsem dal reprint, jo, to zapomněl, to musím přečíst. Jantárek. To je karbonový vlákna, jo, ježiš, má to už potřebuje nestabilní energii, ok. Já, jaký ten nástroj? Vysavač. Já tady to na ty světla, na opravu, tady to mě zajímalo, co to je, a tohle nestalo nějaký svařování. A nebo zlátka. Tady na tom jsem, to vrátilo tam. Říkáš, to je přístroj, tam něco psal, jako že rychle již budu dostávat suroviny, nebo preciznější. Suroviny, liberátor, osvoboditel, co osvobozuje. Preciznější než dodací nástroj. Individuální sekce vozidel. Malé explozivní nálože tam, což je. Každopádně to vyrobíme. To je ono, jo, čekaj, tak vlastně ho rozebírám, ukáž. Je, ono se mi ne, jo, vrátím se mi. Ukáž to vyzkouším na tomhle. V tom případě, čekaj, jako co? Ano, to nějak. Jo, aha, já to asi... Že počkej, mám to jako celý, to jako to, jo. Jo, on jako urve celou část, jo. Chápu to dobře, nejako, že ji rozebere, ale urve, aha. Nesmí mu to ideálně stát. Bych nedostal náloží do obliče. Počkej, ty vlak jsem z toho otočil, ale... Když viděl to zdraví, jak se může uzdravit. Tak, přidáš na... Počkej, to sebralo půlku toho nástroje, jo, tady to. To je jako na dvě použití, jo, typu. Aha, jsem tady čekal. Že to je celkem k ničemu, no dobře, no. Budíš. Tak si tam to rozeberem, modrá barva. Mně to vypadlo jako stý, že to bylo natření modře, to auto, jo, původně. Očičo. Barvičky, skladujem, a jak si natřen kárečku, tak dobře, no, dobře. Zatestovali další věc. Dříve, kaž jsem někde viděl? Neviděl? Jo, tady plasma scraper, ale rychlejší asi, ale... Uncore radar. Může být. A i tak to vidím, ne? Na té mapě, kde jsou, jít nepotřebuji radar. Nebo? Nechápu něco špatně. Detekovat jedný všej správným equipmentem. Ale já to vidím na té mapě, ne přece, kde to je. No, dobře, zamyslí se nad tím, když tak, do budoucna. Tak tohle, no tohle musím, protože to je furt něco, tak si to vyzkoušíme. Ne, co jsem to zase vytis, tady jsem chtěl, ne tohle, reprint, jo mám to, já to nemám přečtený, proto to je, ty vole, hezky, já to musím přečíst. Ne, ty vole, tady na to klikám do prdele už, tohle to zaměřování dej taky občas. Tak. Flare. Světlice nějaká nebo co to bylo? No tady někde. Ku flareu speciálně. Není tady. Nebo jenom nevidím. Prtala jsem si něco otevřel. No tady. Otevřel. Hmm,
takhle s tím svítím prostě, no a to nemůžu dělat nic jiného, ne? No, v případě... Jakože to prostě vydrží díl než ta běžná, chápu, no dobrý, jak máme světlo nějaký. Dobrý, dneska trošku testování zase. Tak, když jsme to skončili. Utrácení. Tohle. Něco je nestabilní. Baterka nějaká, flagány. Lepší světlo, třeba corrupted energy a tady světla na auto. Sight. Jako na ten... Dobře, můžem. Všechno, co může, my tu díme kárečku. Já vím, že některý se dovete vlasy, kam to cputy body a že něco jiného, ale berte, že je to prvě poprvé, musí se všechno vyzkoušet. Vím, že třeba vyrábím něco, co v životě nevyužiju už, ale hold, celkem jsem to zavřel, lidi světla. Balp, nemáme balp, jo, to bychom mohli vyrobit, ne? Jednoduše, ta se vyrábí. Prvá je, no, tady ty cartridge, jo, ty vole. A nevím, jestli je to zrovna nejdůležitější zrovna. A je dobře, když jsme to otevřeli. Tak, tam jsem mláčko na to, ono to vyrobí ty. Tak, jo. Jarovky a teď ten stroj, tak. Dobrý, takže to, takže tohle jo. Mám to někam napchat jako jo. Ježišmarja, co to je za výbavu, jako na ten ten jo, to funguje jenom nebo side storage, nebo no počkej, nebo jenom na ten ten, ale nesmí tam být ten baťoch, nebo to chápu. Side storage. Já to dostrčím dovnitř, snad je přimontovat nějak. Nebo na, ten, na to místo. Jsem asi trošku zmatený. R, počkej, R, no to sundám, ne? Panel. Jak to hned? Já jsem se mohl přečíst taky. Nic světla. No. No, půjdu přeju nějaká, ne? Hup, zubu. Ten stroj vlastně jsem mohl. Nevím, jestli bych otevřel teda úplně. Tak já nevím. Kam s tím úplně, jako tady na to nevím. Nebo, jsem to k tomu potřeba otevřít. Takže uděláme pokus, další, side storage. Ne storage, já jsem chtěl rack, do prdele. Panika, dobře, se odložíme další náhradní díl. Zase mám. Tady. Jo, takhle. Z bordelu, ne, u sebe teď. Dívej, kde to je? Já držím se jistot, že já chci baťoch, takhle no. No to nejde, no to nejde do skříně žádný, jo, jde. Doufám, možná to tam je. Já to snad neudělám tady. Ne, storage or rack, jo, ne. Který je... Počkej, ne, to musím vlastně... Tady bude vrý vlastně, ne? Není to tak. Když to bylo... Side rack, no tady jde, no, další. Tak. Čapnu. Momentu. To někde nemám. Cčko. Rear side rack. Jo, je takhle, takže prostě místo baťou tam už já tohle jednoduše, jo, takže ok. Ok, ok, jak to funguje. Teď jako se rozsvěcí se světlama čistě. Jsou světla, vole. Já se nevypnu, ale naopak, teď se nezapnu. Jo, ale není baterka, oni se teďka vybíjeli, dobře. Nesvítí? To nesvítí! No, jak se zapíná, Cčko? Nebo čemu to je dobrý? Já se tam kreslí spíše,
energie nějaká, nebo co tam, ty vole. Zase něco otevřel, ty vole, to je úplně k ničemu. To má nějaký svůj čudlík tady speciální. Nebo to musí být tady na tom, škrat. Abilita, jedna ze dvou. Všichni change ability. No, jo, tady je pravda. Takže select. Replace. Já nechci replace, tak si já nevím místo. Šlo by to nějak. Jo, takhle tady přepínám, jo, tady ta strana, no tak dobře, já sem dám teda tu ručku, kterou jsem v životě nepoužil. Jo, takhle, a teď přes kontrol se teda zapíná tohle a tohle přes mezerní kručka. No, to by odpovídalo lépe, takže co, kontrol, jo. Ježišmarja, to je světla, no, opravdu. Dobrý, jak tu se něco uvidíme tentokrát. Ježiš, ty vole, vypálit oči. No, paráda, no, tak super. Tak po dlouhých, převyšení jsme došli na to, jak to funguje. Dobrý, a to mám nejradši takovýhle. Takže jako to asi úplně rozčiluje, zase naopak. Počkej, já tam nemusím kontroly pnout, tak. Jo, že vám hned neukážu, co dělá a tohle a takhle a tamhle to, jak to funguje. Ale pro mě to je taky novinka, no, tak si to musí vyzkoušet. Tak ještě něco. Kolik máme na Číno a ještě chvíli můžeme tady vymýšlet ptákoviny. Ten jste to vlastně řešili, tady nemůžeme nic, teda víme, protože nemáme toho abduktora. A tady nemáme Unstable Energy plus nějaký další, tady mám, počkej, je to neizolovaný. Jakože dostanu pecku, jo. Nemáme, jo, nemáme nějakou tu. Armored door. Tady máme stabilní, takže izolované části bych mohl udělat. Koukám. Já si ještě zmyslíme, kola, no. Neprorazitelný, máme lepší workbench, máme lepší workbench, máme lepší workbench, ani nestabilní energii. OK, side rack, jo. Takže ještě můžu dva, jo, pak jsou nějaký na sedačku, to můžeme něco namontovat a na střechu, jo. No, dobrý, tak s tím jsme se dneska pohráli zrovna. Tady teda budou větší místo na střeše, nestabilní a nestabilní energie, dobře. Co mě netýká, co tohle? Large foil, jo, větší ten kanistřík, potřebuje nutně větší kanistřík. A jak to nic nestojí. Co se stalo? Halo, kam jsem tam odjel, zmáčku se mezerník. Tady na tom mezerník můžu, dobrý. Tak. Je to, aby teď dá sobě na cestu a... Bateruš. Jumper máme. Chytat elektrickou energii z blesku, jo. Posílat do baterky, jako tím budu nabíjet, jo. Chápu to dobře. Jo, ale my nemáme nějakou anomálii, takže nic. Plazma, plazmový dobíječ, ono to nemáme nestabilní. Probíjí jaké energii, jo. No, dobře, ok. Jo, tady, počkej, tady jsem chtěl zamířit. To bude teda taky tady to, no. Emitr. Cajk. A to bude bránit těm králíkům bláznivý. Takže počkej, takže máme kaník. Jeden emitr, jsou oni Čechra. Ani rozhodně. A ten kanister tady. Large Falcon, jo. Cajk. Je. Prý lepší je to samozřejmě dozadu, protože vpředu furt něčeho vrážím, že jo, tak ať ho tak nebudu ničit. Takže to musím sundat, jo. A jsme nebo potřeba odsolovej ten. Jo. Tohle namontovat místo toho, jo, teda. A měl bych to asi teda dát na ten schopnost, ne, tady nastavit někam, ale já tam můžu jenom dvě, no tak tu ručku nepotřebuji, tu a tu nepotřebuji, nepoužívám prakticky. Takže očkej, takže sem najedeme, jo, mezerník, jo, emitr, nechtěný, zachytávače, kontakt s vehiklem.
No tak prosím. Tak prosím, čekám na to. Tak. Takže to je na mezerníku, jo, teď. Jo, takhle to vydá nějaký záblesk, aha. Asi to žere baterku, ne? Koukám dost. Jo, super. Zase obráceně, to můžeme zasnout. Můžeme vypnout, nabijem to pak. Caj, krása. No, tak super, ty vole, vytudili KDSNA trošku. Kanistřík, já nevím, co s tím starým. Takže jsem nalapit ten větší, určitě, tak tohle vlajeme. Už to tam máme. Jo, má spotřeba, já ti můžu taky počkej, tohle můžu... Tohle můžu vyhodit taky vlastně do toho. Můžu tam hodit. Toho nemůžu. Můžu a dostal jsem zpátky kanister. Dobře. Takže asi to asi rozeberem. Dobře, kanister se necháme. Zatím na památku. Můj první kanister. Co tohle? Jo, to zase jsou, jasně. To jsem pomotal. OK. OK, a kaž, velký kanister nový, jak vypadá. Tak, tak, jde mi to. Kanister máme tady, jo. Taková, tu krosu, pojď tam zavěsit vůbec. Zaberu si zase místo. Nejde. Tohle už tam nejde, aha. Ty jo, to jsem nemyslel. Pytle, tak jak to udělat? Počkej, možná nějak... Fuel nozzle. Jak má tam ten kanister? Kam ho dá teda? Nebo... Ježíš, jo jasně, če jsem tak na půl dali, tak mi to vypadne z toho, chápu, teď ten... Dej tu chybu. Počkej, ne, možná? Cardboard boxy, snad to vložím do toho. Vyzrát jsem. Hodit na zem. Musím takhle hodit na zem prostě. Vzít. Tankovat. A pak to někam narvat. Já budu dobře. Asi pravděpodobně. Musím brže. Ale jo, hrát si to třeba sem. Třeba. Tak, OK. Dobrý, no, tak nějakou, ale jsem ty k čemu ty mužky mi k němu nejsou? Si dobře chápu. Moc světlo, budíš. Jsme mohli vzít sebou a ty mužky opravdu se nejsem jistý. Navíc koukám ty vole, na dvě použití opravdu. Můžu dát sem, proč ne? Už tam ten vysavač. Vždycky se akorát tak na vejlet. No, to světlo někam. Někam. No a myslím, že by to pro dnešek stačilo, zítra, nebo zítra příště se vydáme. Já na ten výlet. Už je červený všechno, už se i tak všechno rozpadá. Na ten výlet tady do toho města teda no. 6 hodin mi to měla trvat, takže bez vám, budeme tam akorát tak o půlnoci, no super. Uříkal správný čas, zase na trajdání. Ukáž mi to. Co tam je? Asi neukáže. Už to musel, ale to jako může zakrouškovat. Sizzling, není tam náhodou ten. Tyhle nejsou nikde ty. Abduktor, já to zrovna potřebuju, tyhle. Kivuji. Byli někde, počkej, kam jsem jako první tady, ne? Jo, no to byl určitě ten abduktor, co nám ještě jdem ještě. Nemůžu. No, tak tady už je abduktor. Já těch nenačtených, no, jsem bych teda mohl. Čekaj, kudy já pojedu, když takhle označím. Tudy, alebo tudy, no, to asi jedno, no, uvidíme. To byla pro mě trošku novinka taky. A když se zkusím do toho města, no, uvidíme, jak to dopadnem. Jak moc tam jsem přes zubu. Takže vám děkuji za sledování, pokud se vám dnešní díl líbil, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte.
nepřijďte o další streamy, videa na mém kanále. A o to, jak uspějeme teda s novou výbavou, parádní. A v tom výletě tentokrát. Jak moc tam umřem. Ne, chemikál je. Díky. Kámo, barva nějaká, jdeme na repair pety. Vší chemikálie, o, díš. Díky, díky. Už nic, všechno. Ještě co bereme tamhle to. OK, paráda. Takže jo, díky moc, mějte se fajn, zdraví vás Alby, ahoj.